Když si uvědomíme, že to muzeum začínalo v tom roce 1968 v jednom hangáru s pár letadlama a dneska jich má celkem zhruba 350, vystavuje se jich víc jak přes 250, tak to je něco úžasného. Takže já předpokládám, že i letos se nám podaří doplnit sbírky, zrestaurovat nějaké věci. A myslím si, že budeme v očekávání všichni, jak se nám postupně podaří postavit nový hangár, který by vlastně umožnil udělat celou tu expozici proudového letectva první generace, tím bychom si uvolnili v ostatních hangárech místo a mohli bychom zase nějakým jiným způsobem prezentovat úplně jiná letadla, která máme třeba momentálně v depozitářích. Že Challenger v Leteckém muzeu je víceméně jasná věc, protože tady už od prostě více jak myslím 50 let funguje skvělý vztah s letectvem, ať už to bylo československé letectvo nebo české letectvo. Tak každopádně pan generál Knížek a celý jeho tým, který pracuje ve zdejším muzeu, si zaslouží absolutní absurdium. Takže prostě skvělá prohlídka, měli jsme možnost vidět unikátní letouny, které jsou zařazeny do sbírek, ať už po první světové válce, samozřejmě po druhé světové válce, až do současné historie. A já jsem za to velmi rád, že jsme měli možnost pohovořit s účastníky dnešního otevření, slavnostního otevření Leteckého muzea. Všichni jsou spokojeni, všem se to líbí a já za to určitě organizátorům moc děkuji.